Tak, dámy a pánové, ještě jednou. Jedna z nejlepších hráčů, která na 28 sekundy. To bylo hodně rychlý, sešla hodně pedálu, ty další se pokoušejí teď v prvním kole další, a dokonce tady říkám ještě jako jeden z prvních speciálů, to jsou ty speciálně chlazený káry ještě ke čemu. Já jsem zatím zarezervoval jednu klobásu. Ještě tady to zařadil. Smějte se, máme tady profesionální fotografku, která vás do svého alba snímá, je to tak? Kam to bude, ty fotky, co? Na Instagram, jaký Instagram, čí? Ještě jednou. Vzpomínáš mě, bude to na Instagram, na stránky organizace, která pořádá tento event, správně, sprinty, správně, hodně. Já jsem rád, že tady dnes máme moderátorku příštího ročníku, která vám chce říct, abyste se pořádně hezky dívali tímto směrem. Můžete prosím nás sem na tuhle paní se podívat. Kájo, pojď taky, pohni se sem, pojďme zamávat, tak děkujeme. Výborně, to bude krásná fotka. A můžete se na ní podívat na stránce Instagramu cmscz. Je to tak, proto jsem to dobře, tak jo, vyzvaný, tak fajn. A fotíme z hora a z dola. My jsme tady si říkali, jako, že nápady, takový zvrhlý nápady, jako nejkouzivější, nejvlastnější auto, ale půjdeme do toho úplně, zůstaneme u té rychlosti, auto nejrychlejšího času a hlavně u té nejrychlejší reakce, která právě teď spolu s
měří. A já teď jenom tak jako přejdu k vrchnímu vystřikovači dnešního odpoledne. Tak. Výborně, výborně. No a tohle se teda fakt dělá, protože jako by se mohli přijít. Přesně, správně. Tak, dobře, výborně. Ale každopádně aspoň ten pocit toho, že to auto je připravený úplně na všechno. I na to nejbrutálnější sešlápnutí plynového pedálu. A tady vidím řidič, který je hodně odhodlaný. Máme doplazeno.